Co to hejbo? Ne, ahoj Petro. Ahojky. Tak, my vás vítáme. Napadlo mě dneska udělat takový speciální vysílání, video z pohledu dětí na témata, o kterých často mluvím já. Zranění z dětství všichni známe. Už i tyhle holky zažily nějaké zranění. A proto mi to tam takhle přišlo, protože děti jsou čistý, do určitého věku právě nezažijou různý zranění a programy, než se jim tam začnou dávat rodičema často. A na začátek bych ráda, hele ty, tak mi tady kapeš vykačku, to jsou ty děti prostě. Na začátek bych ráda zmínila, že, jak jste si mohli všimnout, ono se o tom těžce mluví, aspoň pro mě to takový zvláštní, říct přesně to slovo, že to jsou Romové, ale já bych tím ráda právě poukázala, že jsou to taky lidi jako my, naopak tyhle ty, který znám, jejich maminku, jejich babičku, tak mají neskutečné srdce, cítím se tady dobře, teď zrovna jak jsem se vracela z Krku, než jsem se tady zastavila, protože je to po cestě a vždycky je hrozně ráda vidím. A takže to jsem chtěla takhle na začátek říct. Nebuďme rasisti, poznejme ty lidi trošku víc a pak si dělejme názory na... Tak my jdeme třeba na to! Lidi. Takže ano, jdeme na to, holky se nemohly dočkat. Už říkali, kdy to bude, kdy to bude. Tak, první otázka je tady na tu starší. Kolik, jo, ještě se holky trošku představte, ať teda vědí, kolik vám je let. Mně je teda 8. Mně je takhle. Počkej, co jsme říkali, nejdřív půjde tady, starší. Mně je 8, mně je takhle. 5, jo, super. Tak teď pro tu starší otázka. Jak jinak, že jo? Láska, srdíčka. Láska. Co pro tebe znamená ta láska? Co si představíš pod pojmem láska? Takže to láska. Na láska, co ano. Co je láska? Láska je, že se máme rádi, že třeba někam chodíme na procházky a takový. To je hezká odpověď. A co ty? Co je pro tebe láska? Láska je, že jako se dá pusu. No. Obejmala se. A kdo? Táta, máma. Táta s maminkou. A upravo se měli brejle. Měli brejle. Potkali se. U Jičína, to je kousek tady odsaď. Jo, tady, máma byla tam a táta byla tady, jo. Takže, abychom to teda shrnuli, jo. Ta láska je, když se dva lidi mají rádi. Nebo si dají třeba prstínek. Nebo si dají třeba prstínek, přesně, ano. To je takový vyvrcholení lásky, jo, holky. Jo, to jsem zapomněla, jo, říct. Ano. Zapomněli jste říct prstínek, protože jejich maminka byla požádána o ruku? A táta dal kytku mamě. Tak, ale nedopadlo to a to se třeba dozvíte trošku později. Tak holky, hele, ať je tady zase úplně nezatížíme a udělali srdíčko. Tak, hele, další otázka. Jak byste si představovali ideální rodiče? Co je pro vás ideální rodič? Když si představíte, že můžete mít rodiče, který splňují vaše požadavky, jak by vypadaly ty rodiče? Jakože co? Když si představíš, že si můžeš teď tím kouzelným prstínkem otočit a mít ideální rodiče. Že jakože lidi se nebají třeba rádi a takový, co podobného. Jo, třeba... A zkus trošku nahlas, ať si slyšet, jo. Že se třeba nemají rádi, že se třeba... Ne, ideální rodiče jsou třeba právě ty, kteří se mají rádi. Aha. Jo, ideál. To je něco, co si přeješ. Jak bys si přála, aby tvoje rodiče vypadaly? Šťastně, veselé, aby se měli rádi. Taká já molest. A počkej ještě chviličku. A jak by se měli chovat k tobě, ty rodiče? Mě by se měli to chovat hezky taky. A co si mají představit tady posluchači pod pojmem hezky? Hezky? Jakože co? Nějaký projevy pro tebe? Chování vůči tobě, kdyby jsi řekla, je, to je hezký, jak se ke mně chovají. Chovají se ke mně jakože hezky. Počkej. Ale jak se chovají, třeba nevím, dají ti nějaký dárek, to může být jeden z projevů, nebo že si s tebou čtou pohádky. Starají se
o mně. Nebo si s tebou můžou třeba povídat? Povídají si o mně. Někdy mi maminka čte, někdy pohádku. A to je pro tebe ten ideál. Mhm. Mhm. A co ty? Hele. Ať to stihneme hezky. Co je pro tebe ideál rodiče? Chceš se k tomu vyjádřit, nebo jdeme na další otázku? Třeba mě daj mrzlinu. Daj ti zmrzlinu. Takže prostě ty máš ráda ty dárky od rodičů. Tak jo. A daj mi třeba kočičku. Kočičku, kterou máte, že jo, doma, koťátko. Mm-hmm. Jo, a ona je ještě malá. Daj mi malou takovej kočičku. Kočičku, a... mají doma koťátko prostě, abych to zkrátila, aby jsme vám tady nedělali hodinový video. Tak, no a... počkej. A maminka je bio, jo. Jo, dobře. Hele, jdeme na další otázku. Děkuji ti za odpověď. Uh-huh. Cítíš, když je mamka třeba smutná? Jo, prostě to cítím. Uh-huh. Že vždycky třeba je smutná, brečí, je třeba už jakože nervózní. Uh-huh. Tak jakože to už cítím a prostě cítím, že to z toho nervózní. A cítíš to i na sobě, že pak se to jako přenáší na tebe? Jsi třeba taky potom nervózní z toho? Jakože někdy jo, třeba někdy jo. Takže vnímáš i, že to, ty sama v sobě se nějak změníš, tím, že je tvoje maminka nervózní nebo smutná, tak třeba i ty jdeš potom do toho smutku. Jo. Jo. Mm-hmm. Super. To je důkaz přesně, o čem mluvím, že v těch videích, jak děti přesně nasávají z těch rodičů. A proto říkám, důležité je, aby maminky v první řadě myslely na sebe, protože šťastná maminka, šťastné děti, a to nejsou moje děti. Tak, co tě mrzí u dospělých nebo štve chování? Mně. Co tě štve na dospělácích v chování? Takže chování? Mhm. Jak se máme chovat? Ne, jak se máme chovat? Když třeba uvidíš dospěláka nějakýho, který například třeba se s někým bije, štve tě to na tom dospělákovi? Jo. Jo? A tak co tě třeba ještě štve u dospěláku, že třeba křičej, cokoliv to může být? Jo, že třeba někdy, že se někdy poperou, nebo... A mě? Počkej. A co tě štvalo třeba u rodičů? Co dělali mezi sebou, co tě štvalo a mrzelo třeba, jak se k sobě chovali? Mlátili se, to mě štvalo teda. Říkala jsem se ani rozbíčela. Kamera, vidíš, šťastná. Trošku jsem se rozblečela, takže tady to se štvalo mě to. A že jsi vlastně nemohla s tím nic dělat, jenom jsi to viděla. Jo. A snažila jsi se třeba potom nějak těm rodičům něco říct? Že tě to třeba mrzí? Jo, mrzí mě to vždycky, maminka mě chce vždycky potěšit. Pohladit tě. Aha. No, jak vidíte, i v 8 letech už zažívají své. Tak, to máme tohle. Tak, teď se trošku dostaneme do vyšších sfér. Duše. Téma duše. Jaký vnímáš? Vnímáš duši nějak? Jo, jakože třeba na ní myslím, nebo někdy... Dušičku. Aha. Uh-huh. Třeba vždycky, třeba když si něco nakreslím, píšu jí. Uh-huh. A vnímáš tu duši, že máme někde v těle, nebo je někde mimo nás ta duše naše? Máme už někde v těle. Uh-huh. A ty jsi říkala vlastně, že ji i cítíš, tu duši. Jo, cítím. My jsme si tam pověděli. No, to právě řekni. My jsme právě na tohle téma se bavili ještě předtím. Aha. A právě Martinka jsi? Já jsem hroznej tupec na jména. Jo. Jsi Martinka? Ne, já jsem Monika. Monika, říkám jako. Monika, Martinka. My s Monikou jsme se bavili na tohle téma právě, protože víme, že děti jsou hodně napojený, že jo, nahoru. A proto i mě samotnou to zajímalo, jak třeba vnímá přesně to, ten pojem duše. A chceš tomu ještě něco říct třeba? Ne, já. Dostanej slovo hned. K dušičce. K dušičce. Uh-huh. Jak vnímáš třeba zemřelí? Jsou tady s náma ještě? Po té smrti? Jo. Jsou. Uh-huh. A cítíš třeba i ty... Oni jsou tady... Co tady zůstává z těch zemřelých? Uh-huh. Právě ta... Duše. Přesně tak. Mhm. Uh-huh. A vnímáš třeba nějaký, vím, že dědeček ti umřel, že jo? Mhm. A cítíš ho třeba někdy u sebe? Martinko, hele, teďkon to. Mhm. Jo. Jo? Mhm.
Tak jo, Martinka chce hrozně moc mluvit, tak jí dáme prostor. Martinko, můžeš mluvit. Co ti říká slovo, pojem dušička? Jak to vnímáš ty? Jako dušička. No vidíš, chceš mluvit a neznáš odpověď, takže pokračujem dál. Tak já, no tak nesve, když táta žve na mámu. Jo, to je ještě k tomu, co tě mrzí na těch dospělácích, že jo? Jo. To není příjemný. A ještě něco tě štve? Tak říkej. Když táta bije mámu a nadává jí a vždycky Monika brečí. A nic s tím nemůžeš dělat opět, že? To je pravda. Viděla jsem to. A táta nám řeknul, že máme spát. Tak my jsme šli. Ono je někdy lepší tyhle situace zaspat, než vidět, že? Já jsem někdy měla třeba strach, když třeba táta vždycky večer vždycky stál s někým, tak jsem vždycky šla vždycky spát radši a... No asi budem pokračovat dál, protože říkám, tohle jsou témata ne úplně příjemný a jenom tím přesně poukazuju, že... Kor pro rodiče, aby si uvědomili. Martinko, aby si přesně, dobrý, tak jsme to šoupili teďko. Aby si uvědomili, že ve chvíli, kdy mají děti, tak je potřeba na to myslet v tom směru, že ty děti fakt všechno vnímají, nasávají a nesou si to do dospělosti. A pak přesně, jako my dospěláci, pak si to musí zpracovat. Martinko, a klidně můžeš, jestli už jako nechceš mluvit, tak klidně už můžeš jít, my to tady vyděláme s toutou. Tak, zranění od rodičů, to je přesně další téma, o kterém jsme teď vlastně tady mluvili. To přeskočíme. Jo. A teď taková otázka. Máš kouzelný prstínek. Co by si změnila na téhle době? Co by si chtěla, aby bylo jiný? Máš kouzelný prstínek a můžeš něco změnit na téhle době, aby se třeba lidi k sobě chovali? Chci, aby se chovali hezky, aby se měli rádi, aby chodili na procházky, aby byli šťastné až do smrti, do života. Do konce života, aby byli šťastní. Až do kosti. Jako říkám, no, dětský svět je úplně nádherný. Sama do něj ráda vstupuju. Spadla mi bačka. Ano, jo, my tady řešíme ty témata a tady Martince spadla bačka. To je nejdůležitější teďko, přesně, a to je ono, jo. Často řešíme ty těžké věci a to, že nám spadne bačkora, to vůbec neřešíme. Tak. Petro z metro. Hele, Petro, a poslední Petro. Tady máme otázku. Zlo. Co je pro vás zlo? Pro mě zlo, že... Au. Zlo počkej, pro mě je... Co je zlo? To víš přece, co je zlo. Zlo, že třeba si nadávají, takže zlo, teda mě vždycky třeba... Nahlas, musíš nahlas, ono to nebude slyšet. A můžeš mě to trošku vysvětlit? Jo, zase jméno, ty. Monika. Já jsem fakt, ty. Hlavně, že vím, jak se jmenuju já. Monika. Chci vysvětlit trošku to zlo, že asi nechápe úplně, co je myšlený. A to je vidět, že ona žije jenom v dobru. Asi prostě nezná zlo. Něco špatného, negativního. Něco, co ti není příjemné, je zlo. Něco, co třeba bolí, nebo co ti spustí pláč. Když vždycky někdy se třeba s maminkem a s tatínkem vždycky třeba, nevím, pohádají, tak mi to vždycky líbí tu maminka, když tu breží a musím je rozveselit. A... Takže se snažíš maminku potom jako trošku podpořit. Jo. A že třeba za ní přijdeš a co uděláš? Třeba jí řeknu. Kdo jiný se nemá stydět, jo? Třeba jí vždycky třeba říkám nebrač. A obejmeš jí třeba? Někdy, no. Tak chtělo by to víc objímat maminky. Když nemají ty hodný tatínky, že? Tak, holky. Chcete něco ještě říct tady k tomuhle tomu? Jo, já chci. Tak, šupi to presto, ještě chvilku máme, tak to nenatahujeme. Ještě bych něco chtěla říct. Ne, já.
Holky, tak každá chvilku, jo, ať je to spravedlivý, tak teďkom bude chvíli Martinka, chvilku, ještě jim něco řekni, no. Co bys jim chtěla vzkázat? Dobře, máte teďkon holky prostor, co byste chtěli vzkázat sledujícím mé stránky ohledně toho cesty srdce? Co je pro vás cesta srdce možná? Že nás vede? Já chci, a kdo nás vede? Maminka. A nebo to srdíčko? Aha. To je cesta srdce. Třeba klíč. Domova. A tady srdce. A ty jsi říkala vlastně úplně předtím, že láska je duše? Ale, to jsi neříkala. A srdce? Tak, srdce. Monika na začátku, právě když jsme se o tom bavili, srdce, říkala, srdce. Martinko, že láska, jak jsi to říkala? Že je duše. Mm-hmm. Duše, láska. To je hustý, co? Holky, já myslím, že bych to tímhle zakončila. To je takový hezký, no, tak taková jo. Hezká a tečka. A ukážem to mámě. A pak to ukážem, ano, my se hrozně těší. Pokud a se mám... celá rodina, my jsme tady byli úplně známí, celebrity, jako a pokud, jo, a pokud... zvědaví, takže... A pokud se vám ještě líbilo, dejte samozřejmě like. Ty jsou hustý, já tohle vůbec nedělám ve videích, vím, že bych měla, ale jako koukejte, jo, to je dnešní a doba, jo. Malí děti už na tom vyrostly, takže přesně vidí, co říkat. Oni mě ještě naučej. Dávejte like, srdíčka, ty jedou, jo? Takže srdíčka a mějte se krásně. Ahoj. A poslouchejte, co? Srdíčko. Srdíčko. Pa, pa.